Now the center for us here this morning is verse 16. Tak ten verš, na který se zaměříme dnes ráno, je verš 16. Paul says that he is not ashamed of the gospel Apoštol Pavel říká, že se nestydí za evangelium, because it is the power of God for salvation. protože evangelium je boží mocí k záchraně. Now, when you looked at the theme of this conference that I was going to preach on the gospel, Když jste se podívali na téma této konference a viděli jste, že budu kázat na téma evangelium, you may have thought to yourself, why? tak jste si možná řekli, proč? I mean, we're Christians. Jsme přece křesťané. Why do we need to hear the gospel? Proč potřebujeme slyšet evangelium? If you did think that way, A pokud jste smýšleli tímto způsobem, that demonstrates a fundamental flaw in your theology tak potom to ukazuje na velice zásadní chybu ve vaší teologii. for two reasons. A to je ze dvou důvodů. First of all, you may know the gospel, První, můžete znát evangelium, but at the same time you do not know the gospel. ale na druhé straně evangelium, když ho můžete znát, tak ho stále neznáte. Now, what do I mean by that? Co tím mám na mysli? You will understand everything about the second coming on the day that the second coming happens. Budete vědět všechno, co potřebujete vědět o druhém příchodu Pána Ježíše, když nastane. But you will be an eternity in heaven, Ale potom budete trávit celou věčnost v nebesích. and you will still not fully comprehend the glory of God in the gospel. A i tu celou věčnost v nebesích nebudeme schopni plně porozumět té nádheře evangelia. It is not a message in Christianity. A tak evangelium není nějakou zprávou v křesťanství. It is the message of Evangelium. Christianity. I'm so sorry. It is the message of Christianity. Evangelium je tou zprávou křesťanství. It is the greatest of all messages. Je to ta nejlepší ze všech zpráv. It is the greatest revelation of God. Je to nejlepší boží zjevení. It is the most profound truth that has ever been known. Je to ta nejnádhernější a nejdůležitější pravda, která kdy byla známa. When I graduated from seminary, Já když jsem dostudoval seminář, I realized that Christianity, the doctrines of Christianity are so immense. tak jsem si uvědomil, že těch doktrín, toho křesťanského učení je bezpočet. And so I asked myself, A tak jsem se zeptal sám sebe, if I have to focus on one thing, what should that be? pokud bych se měl zaměřit na jednu věc, na jedno učení, co by to mělo být? And the answer, of course, is the gospel of Jesus Christ. A samozřejmě to odpovědí je evangelium Ježíše Krista. And so I dedicated myself to one thing, A tak já jsem zasvětil svůj život jedné věci, to understanding the gospel. abych porozuměl evangeliu. Now, I'm not the most intelligent man in the world, Já nejsem tím nejinteligentnějším mužem na světě, but I can tell you this, ale můžu vám říct in good conscience, s dobrým svědomím, I have spent the last 30 years of my life studying the gospel. že jsem strávil posledních 30 let svého života tím, že jsem studoval evangelium. Countless hours, Bezpočet hodin, thousands of pages, tisíce a tisíce stran. and every day I'm absolutely astounded that I haven't even begun the journey of understanding the gospel. A každý den jsem ohromen tím, že si uvědomuji, že na té cestě poznání evangelia jsem vlastně vůbec ještě ani nezačal. See, the gospel is amazing. Protože evangelium je nádherné. A person can hear a 15-minute presentation of the gospel and through that be saved. Člověk může slyšet 15-minutovou prezentaci evangelia a skrze toto evangelium být zachráněn. And a scholar can spend his entire life studying the gospel and hasn't even begun to understand its glory. A na druhé straně může teolog strávit celý svůj život tím, že bude studovat hloubky evangelia a vůbec se k ním nepropracovat, protože to evangelium je tak hluboké. Now, another misunderstanding that people have about the gospel Další nedorozumění, které lidi mají vůči evangeliu, is that it's for lost people. je, že evangelium je pouze pro ztracené. It is for lost people, Samozřejmě evangelium je pro ztracené, but it's even more for people who have come to know the Lord. ale je ještě daleko více pro ty, kteří již znají Krista.